mé jméno je Tomáš Mačica. Samozřejmě jsem se snažil zaujmout spíše spolužačky než spolužáky. Cvičení budou trvat zhruba 1 až 3 minuty. A Martin ještě by mohl zkusit. Aby se v tom moc nesekal, v tom, co říká. A to je i sebedůvěra. Nebo pokud vám řekne přítelkyně, že u ní byl jakoby kamarád, tak ten, kdo navštívil minutového řečníka, už ví, že něco nemusí být úplně v pořádku. Neuvědomí to, že se může jednoduše zastavit a přestat mluvit. A pokud nám něco vypadne, tak to právě vyplníme tím. Minutový řečník zde vytvoří takovou atmosféru, že vy budete teď náhradní, upřímní kamarádi. Při každém cvičení budete i vy si dávat zpětnou vazbu. Chodíte do sauny? Princip sauny je o tom, že se nahřejeme a pak dostaneme pořádnou studenou sprchu. Což znamená, že po našem vystoupení dostaneme feedback, což může pro někoho být velice studená sprcha. Doporučuji nezačínat tak nebo takže. Chceš se zlepšit v prezentačních dovednostech? Minutový řečník. Protože kamarádi tě na chyby v projevu neupozorní.